Mě napadá třeba jenom jako, jestli když si ladíš kytaru, tak jestli máš nějaký svůj postup, jako jestli třeba ladíš na ladičku normálně, jako EAD, jako čistý, nebo máš nějaký jako třeba všechno přes Ečko, nebo nějaký svůj... Já se přiznám, já jsem nikdy neměl ladičku, jako elektrickou. Já jsem dostal ve 13 letech komorní A, takovou tu fork, tuning fork. A to mi vlastně stačilo, protože jsem se naučil, nemám absolutní sluch, ale přesto se jako dokážeš vlastně naladit podle jakýkoliv frekvence. Třeba na festiácích já se naladím podle té hudby, která hraje jako mezi těma peckama. Většinou je to 440, samozřejmě by byla zrada, kdyby to bylo 442, jako chápu. Ale v tu chvíli už zase jako to pochopíš a už znáš ty své kytary a víš, jako kolik je ten skoro čtvrtón, jako a nějak to jako už dochytáš, protože víš, že to je všude stejný. Je podstatný vždycky vědět, jako kde seš. Já ladím každou kytaru jinak, jako většinou jako podle nějakého citu. Většinou jako první vůbec zjistím, kde ta kytara je, jako co ta kytara dělá dohromady. Vedle si pustím frekvenci nějakou, většinou teda 440, dám si buď to A nebo otevřený E. A pak už ladím tu kytaru podle toho tónu. Mm-hmm. Protože každá ta kytara, ať už moje nebo cizí, tak dělá něco jiného. Dělá něco jiného, když na ní hraju já, když na ní hraje někdo jiný. Jo. Takže je hrozně důležitý fakt se umět naladit, kytaru jako pro sebe, protože já naladím kytaru, dám ji někomu, na ní zahraje a je úplně rozladěná. Já říkám, co děláš, tyhle, co tam držíš? A teď začnem přicházet jako na spoustu takových jako fatálních problémů, který jsou tak mikro, že ty lidi se toho prostě nevšimnou. Oni se nějak jako naladějí podle té ladičky, teď ty prázdný struny teda ladějí, ale pak už vlastně jako to bylo naposledy, co to ladilo. Takže je dobrý tu kytaru i trošku přizpůsobit tomu svýmu hraní. Hraju prostě powerchordy a tahám za to. Vím, že za to tahám prostě za tyhle dva tóny, jako je tahám k té hlavě, tak je prostě dejte trošku níž. Jo, nebo hraju otevřený akordy, tak bohužel jako nemůžu za ty tóny tahat. To je fakt, pokud jako kombinujem mačkaný a prázdný struny, není možný. To je absolutní jako lehkost, musí být v té levý ruce. Takže je důležitý naučit se pracovat a zase s těma svýma kytarama pro sebe. No, každá ta kytara má i nějaký nedostatek, může mít. Prostě někde víš, že úplně to jako není ono, že to tady ta poloha sedmá už úplně jako ten akord, tak víš, že jí pomůže, že prostě nenecháš jí v tom, že to je křáp, ale víš, zvykneš se na to. A kdykoliv jsem v sedmý poloze, jako to prostě udělám. A to je hrozně důležitý, takže spíš jako čekovat takový cross-check jako flageoletů s těma základníma polohama. Většinou je dobrý zkusit si samozřejmě jako flageolety, aby ladil spolu. Aby ta kytara prostě umí ladila. To lazení je úplný základ a není to jenom o tom, že to na té ladičce jako je všecko v zeleném. Prostě není. Ale naučil jsem se, nebo chtěl jsem se vždycky naučit naladit tu kytaru tak, aby u nás jsme se sladili jako spolu. Víš, co myslím? To není jenom o tom, že naladím ten nástroj a já zůstanu jako rozjebaný. To není tak. Je dobrý sladit se spolu. A součin těch frekvencí má něco dělat. A když to dělá, tak je to naladěný. A je jedno pak celkem, jestli to cítíš jako 432, jestli ti je příjemnější, jako to mít trošku jemnější, nebo vejš, co je ten point, od kterého se odvíjíme, ale to, jestli ta kytara interně ladí, je fakt to nejpodstatnější. Takže naučit se napřed naladit tu kytaru jako samotnou, klidně bez nějaký ladičky, to je jedno, že bude celá o půl tónu níž, ale nauč se ji naladit tak, aby ta kytara fungovala. Tak jo. Super.